Hezký den na Mobilmánii, se s námi pojďte podívat na dvojici nových tabletů, které představil asi před nějakými 3 týdny Samsung. Jedná se o tablety Samsung Galaxy Tab S2 s 8-palcovou a 9,7-palcovou úhlopříčkou. Hlavním rozdílem proti minulé generaci těchto špičkových tabletů je, že Samsung dal tentokrát přednost čtenářům před sledovači videa a seriálu. Předchozí generace měla poměr stran displeje širokouhlý 16:9. Tentokrát mají čtenáři svůj oblíbený poměr 4:3, přičemž panel je opět Super AMOLED s 2K rozlišením, takže krásný, velmi jemný displej se skvělými vlastnostmi, který asi není třeba podrobněji představovat. Co se týká designu, tak opět jsme se nedočkali celokovového těla. Galaxy Taby S druhé generace mají plastová záda, kovový je ale rám, díky čemuž ty tablety jsou relativně pevné a v podstatě se nedají ani ohnout. Na stranách vidíme klasická ovládací tlačítka, je zde slot na paměťovou kartu. Oba tablety existují i v provedení pro LTE, to znamená, že se do něj dá dát LTE karta od operátora a můžete používat i mobilní data. Samozřejmě tyhle LTE verze budou o něco dražší. Na spodní straně stereo reproduktory, micro USB konektor, jack na sluchátka, levý bok naprosto holý, na vrchní straně pouze sekundární odšumovací mikrofon. Co je jiné, že tablety mají integrovanou čtečku do tlačítka Home. Tohle to už jsme viděli samozřejmě u smartfonu, kde se Samsung inspiroval a tuhle tu vlastnost přenesl i do tabletů. Tablety jsou jinak až na fyzické parametry, dá se říci, shodné, liší se ještě ve velikosti baterie. U menšího 8-palcového tabletu je to baterie s kapacitou 4000 mAh a u toho většího je tam článek s kapacitou 5870. Hmotnost většího tabletu je 392 gramů, což je slušné číslo, ale ještě více dojem dělá hmotnost toho menšího, který je opravdu velmi lehký, 272 gramů. Když ho chytíte do ruky, tak opravdu je to docela nepůsobivá nízká hmotnost. Co se týká další výbavy, tak ta je opět shodná u obou těchto modelů, takže se můžete připravit na vlastní 8-jádrový procesor Exynos od Samsungu. Jedná se o typ 5433, 4-jádro dvakrát zastoupené. Potom je tam 3 GB RAMky, 32 GB vnitřního úložiště, 8-megapixelový hlavní foťák na zadní straně s automatickým fokusem a přední fix fokus kamerka s rozlišením 2 megapixely. Ty tablety mají prakticky, dá se říci, komplexní konektivitu. Mají zde i na zadní straně takovéto piny, díky kterým je můžete připevnit k příslušenství. Tady u toho většího vidíme zde. Menším tabletu jsou ty piny tady na této straně, vlastně opět velmi podobně vyřešeno. No a vy můžete k těmto tabletům pořídit buď to Bluetooth klávesnici, díky které se z tabletu stane, dá se říct, pracovní nástroj, nebo dokovací stanici, do které můžete připojit další periferie, jako myš, klávesnici a podobně, takže těch příslušenství bude opravdu velká řada. Takže takto ve zkratce vypadá nová generace tabletů Galaxy Tab S2. Ceny jsou následující: u menšího z tabletů ta levnější pouze Wi-Fi verze je to 11 699 korun, LTE verze 13 699 korun, no a u toho většího tabletu opět levnější Wi-Fi verze 13 999 a LTE 16 999 korun. Více informací na www.mobilmania.cz.